Tohle je ráj. Jedna z nejlepších částí Karviné. A tohle je klasická 2+1. Byt s neprůchozími pokoji a prostornou centrální chodbou. Tyhle dispozice považuji za jedny z nejlepších, protože přináší hned několik možností při budoucí rekonstrukci, ale zároveň i dostatek soukromí, pokud v něm nebudete bydlet sami. Byt byl pronajímán a i v dnešní době je velmi zajímavou možností, jak uchovat hodnotu vašich peněz. Karviná totiž pořád nabízí velmi zajímavý poměr mezi počáteční investicí a celkovým výkonem. Družstvo tady navíc funguje velmi efektivně a v letošním roce budou vybudovány nové lodžie. To ostatně dále zvýší i budoucí cenu vašeho bytu. Primárně jde tady o lokalitu. Klidná ulice se spoustou zeleně, ale jenom pár kroků od domu se nachází všechny důležité věci. Škola, malé obchody, nebo taky obchodní centrum a hypermarkety a zastávka autobusu. Pro běžný život velmi důležité benefity. A dá se tady i v poklidu zaparkovat. A všechno ostatní si můžeme ukázat na prohlídce. Těším se na vás.